Vaše dcerka rastí jako z vody. Vidíte už na něj i teraz nějaké umelecké geny, které možná dědila, či už po vás, po vás alebo po vašem otcovi? Vidím to určitě, zpívá fakt moc hezky, musím to teď říct, přece jenom už jí bude 8 let, takže už uh, nemusím říkat, že to nevím, jestli dobře zpívá, prostě krás, fakt má, krás, má krásný hlas a moc hezky zpívá. A... Je to velká komediantka, takže to má taky po nás, tak uvidíme, jestli, bude, jestli se spíš vydá tatínkovým směrem, což je, on je doktor, tak jestli bude spíš tam, ale spíš to vidím na nějakou uměleckou dráhu, ale třeba se Mílem, třeba bude aktivistka Greenpeaceu, kdo ví. A všimla jsem si teda, že krásně maluje. Preně dávno vám darovala obrázok, takže možná se vyvede i takýmto umeleckým směrem. Možná jo, ona kreslí pořád, to jsem moc ráda, protože asi před třema až čtyřmi rokama kreslit vůbec nechtěla. Ona nepatřila k těm dětem, kteří by milovali omalovánky nebo tak vždycky udělala tři čárky a odhodila, to vůbec jí to nebavilo. Ale vlastní tvorbu to má ráda. Jako to, vždycky, když se nudí, tak si vezme tušku papír a kreslí. A za to jsem, za to jsem opravdu jako hodně vděčná, protože takhle ona nemá jenom šanci, protože televizí moc nedovolujeme. <laughs> Takže musí být holka kreativní, ale je to fajn. Kreslí mi pořád. Vlastně mám dokonce jeden obrázek, který nakreslila v Bratislavě. To už budou tři roky, tak jsem se nechala vytetovat na ruku. To je krásné. Um, nevím, či to symbolizuje nějaké zvěratko, ale... Je to náš pes, když to vypadá jako myš, ale ano, je to náš pes.